Cena autodoprava Blažek a Sdružení českých amatérských dostihových jezdců Memoriál Zdeňka Kalába byla odstartována. Fabriana Srdce ujímá tempa, dále Jenny Jean, následuje Dalmácie, Lavanessa a Sunny Star, Tribute, Caramela a Sony. Zatím kompaktní pole po prvních zhruba 200 metrech. Na první pozici Fabriana Srd, zvenčí se na úroveň vedoucího koně, posouvá Lavanessa a Dalmácie, takže vedoucí trojice hodně vyrovnaná. Tribute, Jenny Jean na bariéře, koně poprvé zatočili do prostoru cíle, mají za sebou zhruba 500 metrů z dostihu, poprvé se nám představují v prostoru cílové rovinky. Fabriana Srd se les amatérem Jindřichem Fabrisem na první pozici, o necelou délku zpět Lavanessa, dále vyrovnaná trojice Sunny Star, Jenny Jean a Tribute, následuje Caramela, Dalmácie, která má nejméně výhodnou vnější stopu, a Sony v tuto chvíli na posledních pozicích. Fabriana Srd, Lavanessa, Sunny Star, Jenny Jean a Tribute, to je vedoucí pětice, za kterou následuje potom Sony, Dalmácie a v tuto chvíli na poslední pozici, tedy Dalmácie, protože před ní ještě Caramela. Koně na protihlé rovince, stále zavedení Fabriany Srd, na druhé pozici Lavanessa, Tribute a Sunny Star, to je čtveřice, která je hodně vyrovnaná. Na úroveň vedoucí Fabriany Srd se posouvá v tuto chvíli Tribute. Tribute a Fabriana Srd se zdaluje svým soupeřům. Tato dvojice má v tuto chvíli náskok více než dvou délek před Sunny Star. Na dalších pozicích Lavanessa. Caramela má pěkný progres a posouvá se druhou stopou zhruba na čtvrté místo. Koně točí do prostoru cílové roviny. Zvnějšku Tribute, přibarežené Fabriana Srd, dále Caramela, Sunny Star, dále Lavanessa, Jenny Jean a Sony na poslední pozici Dalmácie. A v tuto chvíli probíhá cílem jako první Fabriana Srd, na druhém místě je Tribute, dále hlava dvojice Caramela a Sunny Star, Lavanessa, Jenny Jean a před nimi tedy ještě Sony na posledních pozicích Dalmácie. Tak, to byl čtvrtý dostih amatérů, cena společnosti Autodoprava Blažek a Sdružení českých amatérských dostihových jezdců. Rovinový dostih čtvrté kategorie na 1900 metrů, Memoriál Zdeňka Kalába, ve kterém zatím neoficiálně zvítězil kůň číslo 7 Fabriana Srd, čtyřletá hnědka, zisté Rabitrový Štěpánov, trenéra Alana Petrlíka s amatérem Jindřichem Fabrisem, která odvodila takřka celý dostih. Před koncem dostihu se před tuto čtyřletou hnědku dostal kůň číslo 5 Tribute s amatérkou Natálí Flenerovou, nicméně v cílové rovině přeci jenom Fabriana Srd rozhodla svůj dostih pro sebe a zatím tedy můžeme prohlásit koní číslo 7 Fabriana Srd za vítěze dnešního čtvrtého dostihu. Je to zatím neoficiální vítěz tohoto dostihu.